Takzvaně mokrý provoz v bývalé továrně Perla 12 v Ústí nad Orlicí hostí již 8. ročník tradiční výstavy Myšmaš. Zatímco při minulém ročníku industriální prostředí bývalé hrvácké barvírny žilo výtvarnými díly ještě před letními prázdninami, letošní ročník byl zahájen 1. zářijovou sobotu. Pro rok 2019 nabízí festival umění Myšmaš díla 10 talentovaných fotografů, kreslířů, malířů a sochařů. Jejich snahou je netradiční pohled na výtvarné práce a přiblížit návštěvníkům svět, jak ho vidí oni sami. Převážně se jedná o domácí autory, většinou absolventy umělecko-průmyslové školy. Výstava je otevřena pouze 7 dní, tedy do 14. září, denně od 16 do 19 hodin.